Co to je? Ale už to nejdřív všechno rozdělá. Je mašinky, no ty jsou krásný. Hele, Teda. to ani neprohlíd ještě. No a tak my jdeme taky ještě rozdávat tady, ne? Komu? Taky budeme rozdávat. Komu? Tak tady to bude všude napsaný, moment. Tady to je babička Rinča. Ježiši. No zavídeš. Tady to je taky babička Rinča. To je taky ty. To je nějaký. To je taky ty. Tady to je babička Zing. Děkuju. Babička Zing. Děkuju. Tady to je pro Besinku. Dáreček. No dáreček. Dosinka. No Můžeme jo. jich potom rozdělat. To vám oddělat. Besince to rozděláš, jo? Dáli to rozdat. No to trhání to jde. Tady to má děda. No děkuju Ježíškovi. A jo, co pak to má? Ježiš, to je asi besiny. Tady má Lukáš. Taky Jo, to díky, jde. díky. Tady má A ještě tam Lukáš. má něco. Tady to je společný. Co si pak Aha. A tady to má babička Mikuše. Co pak to dostala besina? No a tohle to je Páreček, takový no. jako společný, no to si toho musíte... To je společný dárek. To je pro babičku, pro dědu a pro Lukese. Pro všecky. A tohle to je taky pro všechny. No tak to děkuji. Děkujeme Ježíškům. Ježiš. No teda. To je těžké to. To je asi šťáva, ne? To byla, nebo co to bylo? No, prášek na prádlo. Tak jsem zvědavý, co tady budeš pokračovat. Tohle je ten největší dárek, který jsem viděla. Ježíš, co to je? To má tady. To je mekucí, ne? Má takový mekucí. Ne. Tak co pak to je, už to víme. Ty brďo. Jo, mi krásně. On jenom rve. Co to tam vůbec je, prosím tě? Co to je? OK. No to není možný. To budu mít. Ty strháš, člověče. Myslím, jak papíru potom na příští rok. Kulový prdek. Ty, jo, to ani Ten neuzvedneš. je obrovský. To je teda takový kuleční hokej. No to je teda věc. Kulečník hokej. Teda. No teda ten je krásný, ale. To není kulečníkový, to bude stolní asi, ne? Stolní hokej asi, ne? Ne kulečníkový. No myslíš kulečník. Ježiši. To si rozbiješ akorát, nemůžeš s tím tak bouchat. O, tady. Co to je? Kde ty to? To nejsem já. Jo, to jsi ty, tam je autíčko. To nejsem já. A počkej, máš tam autíčko? Ne, to si musíš rozbalit ještě další. Tam ještě něco na tebe čeká. Ale nepouštěj to na zem, ale. Nesmíš to pouštět na zem. Musíš Tak, to položit. opatrně. Tak, opatrně. No Aby se rozbal to si, nerozbilo. rozbal si další dárečky. Hele, Co to je? tam ještě něco je? To asi Tohle. vylítne. Dej to tady do té tašky. To asi vylítne tamhle. Aloušku, tam to rozbal. Ještě rozbal další. Tak počkej, ještě tam nemáš autíčko, ještě tamhle něco. Musíme, no to jsme zvědaví, co tam Tohle to to dáme na je. stranu. Máme Kristina Ičková. To jsem zvědavý, co to bude. Takový hezký papír. Autíčka se můžou snít. Jejku. Co to je? Nevím. No teda, co to je? No, podívám se. Tohle. Nějaká hra. Co to je za hru? Tak to rozdělej, podívám se do krabice, jo? Do krtka se to jmenuje, ne? Juknem do krabice. Kolik máš dáreček? Ty máš Besinku dáreček, Rovnou Mirko. banany, jo. To rozdělej. Rozdělej. Besinko,
No, okej, Bobby, to je jasný, já jsem to věděla, že to... Taky budeš mít No jo, no. Třeba asi mužky. Máš nůžky? Nůžky. Já jsem koupila, že nám dneska koupím, ale to se na sobě, jo, protože pak si vezmu a těch nebudu. Podívej na mě. Podívej na mě, taky. Podívej na mě. No výborně, no. Podívej na mě. Paráda, no. Ty jo. Voňka. Dneska ještě nějakou voňku. Ale počkej, už to je. Nedones, to je skvělý, jo, vadí. Pojď do bruchu. Nepustím ku mně, nepustím. Nebo prostě. A ty by mě smrdí z huby. Dobrý. Tak, Martinku. Tak. Jsi mě nepří? Tak nevím, no. Tohle to dáme tady do toho. Nevím, zdal si to, co si bude líbit. Koukám autička vpředu. Co ponožky, jsou ty ponožky. Ty prosím, já to zde Jo, tady to je samice na to. máme to nezdánka na vonci. Ty jo. Ježiši. Brďo. Počkej, no počkej, to si nemrskej takhle. To, Pozor. Ty takové, hele. Kde máme ty hráče? To mě jde na hokej, jo. Máš nic? Ale mu to dojde, víš. Včera taky jenom piano a dneska ráno stále učila modelínku a... Jo, Bobby, to ti bude. Tady v tom je takový parfém, to normálně vydáš a když ho dáš do švejla, takhle to bylo zapíchneš a ono to budou prostě vůbec. Podívejte, ty jsou ty plankávové. A potom opravdu právě, když se dává, když se dáš to třeba na parapet nebo někde, aby to... Tam jsou všichni. Plankávové. A tady mají blanku. Plankávy blančku. Mají ty blanky. No co? No, svídáky se chtěl. ježiši. Ty máš tyhle. Tam tyhle. Já mám tyhle taky. Já mám Pak se tyhle. dostávám Bobby. Já mám tyhle tam. Hele, ještě tady je autičko. Co to je? No, podle mě s autíčkem hračky jsou asi. A houše. Wow, co to zase je? No, to je normální parfém. To je normální parfém, jakoby. Lupy. To je? Lupy. To jsem se ani nerozdělal. Tady je hokej, ne, první řadě je hokej, viď? To je úplně... Potom se do toho dají ty ty. No to bude rasovina. To bude rasovina, až se budeš hrát, viď? Opatrně, nesmíš tím takhle otáčet. Potom si dej kytičky a... To bude mazec teda. No jo, to je šála. Náplně do tady toho asi nejsou, no. To je takový jakoby jednorázový, ale vydrží to jakoby hrozně. Na banku dobrý, je? Pojď do banky. To schovají do toho celá. Ne, to máš to má- víc co? To je pro dva. Ne? Počkej, tak musím takhle ten nasadit fakt. Protože já ti totiž něco řeknu, jo. To je totiž šála i místo čepice, jo. Tak jo. No i to bude chodit, jak teďka Havlová chodila. No, já jsem šla úplně zabolená v místě, jak chci nějaký, hele, jeptiška, jo, jak já říkám, jste debilové. To ukážu. Chrániče. Co má ručička na tyhle chrániče, člověče? Hele, dívej. Hele, to se takhle normálně dáš
No tak ty. No ne, to je normálně, že jo, jak já. Takže to jsou nějaký ty vysačky. No a co tady ty ostatní hry? To rozbívají. Co je to? Oni se rozbívají. Rozbývají. Oni se rozbívají. Jako rozbolet, myslíš asi, ne? Normálně, hele, takhle si dáš jako na půlku, jo. A rozbívají. Ti jenom ukážu, jak se to nosí, jo. Kde je brankář? Takhle si to dáš normálně na bundu, počkej. Tohleto, si to necháš takhle na hlavě, ale normálně to takhle to všichni nosí, musíš mít trošku takový povolený, anebo si to tak jenom stáhneš dozadu a ono ti to tady udělá takový ten. No, to si naše dá taky. Na hlavě. To je tak milá. Nikdo neviděl. Blbě, já mám takhle chodím v té místnosti. Jo, takhle byla Havlova na podbu. Ale fakt se to takhle nosí. A nebo si můžeš normálně zavázat, že ona je taková huňatka. Huňatka, že to... Ale takhle se to nosí ve městě, na ruku možná ještě ne, ale v městě už jo. Náhodou, ty jo, taková parádní šála. Vlastně jo. A už ji božtí, no. A ty třeba s něm tak povídat, jak někdo